such lovely socks. Sorry. Ahoj. Ne, zavolám ti později, jo? Dobře. Ahoj. Ahoj. To byla Ingrid? Ne, nebyla. Udělám si kafe. Dá si někdo? Not for me, thanks. Tak kdo to byl? Co? Jo, já bych si dala malý. Už to je trapná hra. Tak kdo to byl? Lauro? Hi, Laura. Ahoj, lásko. Těším se na tebe, tak víš, jo. Oliver. Oliver? Ten z dovolený. Jo. A proč ti volal? A kde vzal vůbec tvoje číslo? Dala jsem mu ho. Dala jsi mu ho. Ale proč? Já ho miluju, Ricky. Ale... Teď je starý a... Starý a... Já za to nemůžu, Ricky. Mně je to moc líto. Dej si kafičko. Ale Ještě cukříček. No. jak to... Teď... Já už nám 2 roky tajně spořím na byt. Co? Ty nám tajně spoříš na byt? Jo. Jako blbec. S ličkou. S liškou.